No, že jsi to ty, tak teda jo. Tak tohle, děti, to jsou Hradubice. Žijí tu lidé dobří i zlí. A taky tu žil kdysi jeden komíník. Zatímco budu pryč, umyješ nádobí, podlahu, schody a vyklepeš koberce. Nechci se vrátit domů do té špíny. Ano, Martičko. Božínku, vždyť to je úplný poklad. Přece jsi nemyslel, že budu žít do konce života se špinavým komíníkem, který nedokáže vydělat pořádné peníze a nemá žádné společenské postavení. Běž z mého domu. Tak takhle to je. No tak pojď dál. To se ale třpití. Co pak to asi je? Kde jste k tomu přišel, panáčku? Potkalo mě štěstí.